taková ta myšlenka, že čím atraktivnější pamlsek, tím lepší, to za mě není úplně pravda. Existují cvičení se psem, kde potřebujeme, aby měl pes otevřenou mysl, aby byl schopný zvládnout třeba neúspěch, aby si zachoval kreativitu. A v takovém případě, pokud má těsně před nosem nějaké extrémně lákavé sousto, tak to je kontraproduktivní. Takže první otázka, jak moc musí mít ten pes otevřenou mysl a tomu přizpůsobit lákavost toho pamlsku. Druhá otázka, jak daleko od toho psa ten pamlsek v případě cvičení bude. No a potom další otázka, jak moc důvěřuje svému prostředí. Čím víc prostředí nedůvěřuje a chce mít připravenou tlamu k případné obraně, tím rychleji by se ten pamlsek měl sníst například něco olizovacího nebo něco měkčího. To jsou věci, které bych bral v úvahu.